Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Echo. Začínáme tady naší balasponejský vydese. Máme tady jezírko. No, špinavo čisté vody. Měl jsem tu i dokonce žraloka. No, každopádně asi se to začne za chvilku plnit. Tady jsem dal upgrade, bohužel jsem myslel, že když tam bude ten nejlepší, že mi to sníží počet těchto věcí prd. Takže stejně musím... Jenom to zkrátilo čas a dává mi energie. Takže nic zásadního, vyrobil jsem konečně tu knihu, další, jak kdyby se naučíme novou věc, tu elektroniku. Vyrostly mi všude stromy, tamhle jsem zasázel plno stromů, protože, jak jsem říkal, snižuje to, tady ten budu muset pokácat, to mi tady zavazí. Snižuje to ten pollution, tady už jsem udělal takhle cestu, campfire jsem přemístil sem, kde stejně jenom chodím jezdím s vozíkem, takže tady mi to vůbec netrápí, že je campfire. Jak vidíte, dělám klobásky, chleba a maso, což se můžeme podívat. Dělal jsem nějakou mouku, mám tady ještě plno mouky. Mám tady ty rýžové nudle, tady mám ten delikátesní, je tohle masičko, je delikátesní a ten chleba je taky delikátesní. Bohužel jsou to tukový, no tohle ne a tohle je tuková bomba. Měl bych si udělat možná něco na vitamíny. No a na to bychom si mohli kouknout ještě rychlostí, protože... Co mi dá hodně vitamínů? 10, já bych chtěl vyloženě tohle. Mám tady modul. Můžu už udělat modul? Nemůžu. Ale můžu si udělat ještě čtverkovej, protože té zeleniny zase ani nemusím tolik, hlavně té řepy, řešit. Tím pádem budu potřebovat 3 prkna. A možná ještě něco na čtverkovej upgrade. 3 prkna, jinak všechno máme, takže to uděláme v rychlosti. A se nám vytvoří prkna. Tady už mám teda moduly všude daný ty maximální, což je paráda. Super, tady si uděláme jedny. Tak to mi bude stačit. Jo, tak dobře, tak vezmeme rovnou ty prkna. Až najdu. Ne, já chci normální bordy. Tárik, nechci ty hard, ty jsou myslím těžší na výrobu. Tak, tím pádem by se mi měl začal dělat, nezačal, já jsem ho nezadal. Mohl jsem ho zadat. Už se mohl tvořit. Máme tam vše, pojďme se podívat na ten skill, dělal jsem ten, ještě mi chyběly advance. Ty jsem dělá přes cihle. Ne. Takže máme novou knihu. Elektronika. Co to je? Jsem to vytáhl. Nechci pšenicu. Dobře. Tak jsme se naučili nový skill. Máme nějaké knihovně volno. Takže elektronik. Co to umí? Co to umí? Hned se na to kouknem. To bude here electronic. Learn now. Yes. A můžeme dělat elektromotory. Elektrické světla. A electric assembly. Ten budeme potřebovat. Na electric assembly. Ten vyrábíme v čem? Electronics Assembly. Current Discovery. Electric Machine Table. A Electric Machine Table vyrábím kde? Já se chci podívat, tady už by měl být ten laser. 40 stylu, 40 zlata, 40 frame glassů, advanced circuitů, elektronik motorů a radiatorů. No. Tak si myslím, že z toho se po... To. Že by se elektronik dělal mechanikovi, asi by mohl, že jo? Pojďme na to kouknout. Já budu tuhle budovu nastavovat. Už jsem tady začal čistit. Tady už jsem kameň od nějaký oddělal. Takže tady bude místnost. Protože tady dojedu k autem. Tady to budu vyčívat.
Takže teď, když byl ten stůl, mám tu sklad, dojedu tu autem, měl bych mít většinu po ruce. Tak. A my chceme Mechanic Advanced Upgrade. Ne. Modul, ten už mám. Ale dokonce tam nějaký mám. Tak s tím inženýr to assembly není tady. Já si teda vezmu jeden. Uděláme si ten šalátík. Já jsem ho dal, ty jsi ho dal bez tady do toho, že jo, do bedny. Jasně. Tak. To je důležitý. A budeme hledat teda? Nedáme do elektroniky. Ten stůl na vylobil elektroniky prostě, no. Tak dobře, modul. Teďka ti tam dáme tenhle. A já jsem říkal, že bych chtěl tenhle salám. No, a nemáme co? Nemáme fazole. Takže si uděláme... ještě malý výlet na fazole. OK, nepojedu tam autem. Tady jsem si udělal otvor, protože tady jsem schovaný... vápenec. Takže... tady už vidíte, že už ale kutám tuhle stěnu, kterou budu rozšířovat, abych se jim líp dostal autem. Ty brďo. To je Michael Jackson. Moon, jak je to? Moon. Moonlight. Jak je to Jacksonův krok? Tak tady už jsem taky začal něco odkopávat. Vidíte, že tady už to mám rozšířený až podsaď. No. Exotik, exotik, tady by měly být fazole. Dokonce neměl jsem tady někde políčko. 6, 12. Já jsem tady kdysi políčko, tady. 18. A uděláme to následovně. Beetroot tady neporoste, sojabin tady by rostlo, ale nemám sojabin. Semiačka. Nevadí, to mi bude stačit na ten šalátik. Ještě jsem se mohl podívat, jestli tu vlastně mám rád, že jo, ten salát. Brďo, to ještě 5 minut chleba, pak je 12 minut maso. No, tak jsou to dedikátní věci, co si budem. Tady by měl někdy mě tu zeleninku, mám pocit. Tak, sem. Tady mám zrní. Zrní na zasazení. Což mám ale nachystáno zde. Vynikajícně. Takže uděláme si salát, aby jsme trošku ty vitamíny boostli. A já bych si mohl zrovna možná jeden dát. Jestli se tam dostanu tady má, tak bych měl mít... No, budu to muset busnout, budu to muset busnout. No, ale co s tím stolem, sakra? Kde já ho vyrobím? M-ko, tape. Počkej, když se podíváme, mám tady za play start ten pollution. Jo, vidíte, teďka jsem chvilku nedělal a už to jde pomalu dolů. Mizí to, mizí to, tady jsem pozasazoval ty stromy, všude, kde to šlo. Takže, mělo by to pomoct. No ale co s tím stolem? Mechanik, elektronik, basic circuit, a na to potřebuju, elektronik motor, elektrik motor, please, vyrábí se na electronic assembly. Electronic assembly chce 20, 15 stylů, 10 vrutů. Takže 15 stylů. 15 stylů, 20 vrutů. To bude prdel. Já si to vezmu vozek, kárku. Protože třeba ty rubre, ty roxory, co jsme vyráběli, těch jsem unesl jen 5. To bylo těžké jako prase. Ten strom bude muset dolů. Tady jinak kompletně mám hotový sloupy na mostě, takže tam až dolů. Tam padlo bloků a bloků. Pane zajíci, hej, pane zajíci.
Teoreticky bychom se mohli zkusit dojet tím autem, teďka už. Tady jsem to zaházel, doházel. Tak, tohle si dáme sem. A říkali jsme 10, 15 těch rybra, takže jeden moduly. Tady mám zatím jenom tenhle. Ale nevím, jestli on má na něco vliv, když vezmu... Z jednou udělám 9. Aha, z jednou udělám 6. A ještě jsem měl u sebe jeden a ten, to je modern upgrade. Ale to nevím, jestli jsem dat. Nejde. Ten se vyráběl asi úplně na hovno. Tak dobře, takže my jsme říkali, z jednoho vyrobíme 12, to by mělo stačit. A potřebujeme 6. 6 těhle. A to potřebujeme trocha uhlí. Styl máme, to si zaběhneme pro 6 uhlí. A nebo si dovezeme možná rovnou víc. A tenhle quick climb. Quick climb vyrobíme tady rovnou. Takhle, takhle. Takhle. Pánem, jak si vyrobí tohle, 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 by to mělo být. OK. A nejde nám tohle. Pec. Ta voda se tady furt tak jako buguje, ale už se nám to aspoň plní. Už to není takový jenom čtverec uprostřed. Vypadá to blbě, ale furt vypadá líbí, když se tam dívám takhle, než předtím. No, já jsem říkal tady ten strom. Ten hold z kape, protože tady by mi neprojelo vozidlo. Takže dřevo si dáme na bok, to budeme určitě potřebovat. Ne, ne, dáme do budoucna. A jiný zval. Divný. Tady uklidíme. Jsou to malý stromy, jo, takže vidíte, že z toho ani moc nenadělám materiálu. To si dáme sem do toho předního koja, aby na to nešáhal při výrobě právě parké na desek. Aha, tak to bylo ještě menší než předtím. Ten mi dal aspoň 30, ten dal 25. Tak. Kde to bude ještě? Že by nikde? Nebo na trase? Vypadá to, že ne. Na střeše taky nic. Glas občas vytvářím nějaký ještě, ale není teďka zatím nějak nutný. A já jsem se chtěl podívat, kde to mám, kde to mám, tady. Takže my jsme říkali, že uděláme takovou testovací jízdu. Na cufaka. A sakra, zapomněl jsem na ty kam. Na toto. Škoda, že to nemá zrcátka. Neby to bylo příjemnější. Snad nikdy nespadnu, to by byl průser. Super, takže si tady natěžíme ze 40 žel uhlí. Vybírám to, co mě zatím pustí do boku, ať by tyše nekopu do země, pak samozřejmě budu muset jít i níže. Takhle. Zase koul. Já nevím, z 80 si myslím, že by měla stačit. Mě teďka to jenom testnout, jestli tam jsme schopni vůbec dojet. To je... hovno tu jde vidět. Tady bych potřeboval tu lampu, kurňa, do toho úhelného dolu, všude jde vidět jenom tady ne. Nebo čelovku, kdyby si mohl udělat. Co je? Jsem tam dával. Evidentně ne. Jo, já jsem to vysypal.
Já jsem to dal, to je jedno uhlí. Ono se mi doplňovalo palivo, no tak to jo. Tak to pak chápem, kde se stal problém. Takhle. Tohle ještě uhlí. Přemýšlím, že to tady zaskládám právě tím bazaltem, tuhle díru potom. Jo, že půjdu zas takticky dolů. A zaskládám to tím vytíženým bazaltem. Nevím, jestli s ním budu dělat bloky. Teoreticky mi mohl, protože písku mám taky víc, než bych si přál. A z toho vyrábím vlastně maltu, že jo, takže takhle se postupně zbavuju aspoň. Tak tady mám vybraný. Právě potřeboval tak udělat už schodík. Toto vybrat, udělat tady schody. Ideálně tady. No a budu to muset nějak promyslet. Tohle jsou věci, ale ty můžu řešit za. Takhle. Já myslím, že dobrý, ne? Myslím si, že dobrý. Máme uhlí, ježiš. Jedem. No je to hlasitý jak prase to vozidlo. Je to hlasitější jak já. Takže to teďka jdeme tesnout, jestli tady vůbec jsou schopný projet. Tenhle strom, když pokácím. Kamaráde, bohužel. Bohužel, ale zasadíme tě tady. Nově. Bčko, tady mám dokonce semínka. Jo, protože jsou blízko, takže mám přeskácíme. Geronimo, ty kráso, no tak to dostal dobrý zahul to auto. Tak, zasazeno. Tak vrátili jsme stromu život v podobě malého stromu. Tady vidíte, že jsem obětoval i tu zahrádku, já tady pak něco vysadím. A přemýšlím nad tou řepou. Sice se jí ty nedaří vyloženě epesně. Ale furt lepší je drátem do oka. A určitě už budu mít tam tu řepu na vrchu. Která obilí. Tam bych taky to mohl zkusit potom. Já jsem se chtěl podívat, kolik týka mám dřeva. Měl by mě dřeva do zásob. Takže úplně špicá. Tady máme ještě nějaký takhle. Buky, to si nechám. Taky tady máme tu maltu. Máme tady nějaký semínka. Tohle zežeru. Jenom to zabírá místo. A mám tam jeden svíčkový ten, no. Tak ještě někde máme bordel. Nerad bych toho nikdy nechával. Ne, takže se zbavíme. Tohle. Tak. A co teď? Teď to by to. Tady mám jiný strach, že nepojedu možná tady. Ale jo. Jak jsme dávali ten venkovní pohled? Tak, storage a jenom jednoduše to přehážu sem.
Tím pádem bych měl mít, že co nemám na tady, nemáme quick climb. Climb, ok. Jinak je pohledy F5, že jo? To jsem taky dlouho nevěděl. Tak, vyrobíme si ze dva. A upřednostníme rubber. Jo, já se točí blbec. Storage. Místo toho hážu do toho vedlejšího storage. Tak, už by to mělo být. Tím pánem bychom měli mít, že už nemám tady rybu, já jsem krásně už hraloka minule. Tak, co jsme říkali, 10 těhle a ty nity, dobře. Nity beru. A tohle nepotřebuju, tohle mi sjednoť. Mám to tady rozdrbaný. Dochází mi tady železo, budu muset donést nějaké dva stoky železa. Tak, máme 10. Teďka máme 10 a mám 9 stále. Dobře, berem vše. A jedem. Uhyni, pane vlk. Vezu těžký náklad. Teď budu muset dodělat nějaké ty cesty. Pam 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 pam. I'm loving it. Super. Akorát nevím, kde se to vytváří. Kde jsme říkali, tady tohle, tohle. Engineering, electronic, electronic assembly. Electronic machine table. Craft, a dobře, electronic machine table. Electronic machine table vycraftím v assembly line. Tak pocha, bacha, bacha, tak to jsem posral. Ale máme nachystáno. A co je v assembly line potřeba? To muselo být někde na vrchu, ne? Electronic. CD Electronic Machine Table. OK. Což znamená více aut a více věcí a více. Electronic Industry 1. Počkej, Industry 1 skill. Industry skillbook. Aj. To je ono, ten skill nám chybí. Takže já si to naklikám, industry, a jeden pospátku. Já už jsem si teď na to udělal minule. Svůj tak. Postup. FGH, industry. Tak si ho rovnou zadáme. A na něho nezapomeneme. Dáme si storage. Dostaneme se někde k nějakému jídlu. Tady k tomu aspoň. Dobře, nedostanem. No a mě nebude čekat nic jiného než další kolečko. Storič, máme tady teda vynikající klobásky těch 160. Nevadí, tady by měl mi další icebox, tam se mi už nedostanu, ale tady má, to je škoda. Přemýšlím, že mi na tuhle zeleninu přehážu s tím iceboxem, kam se dostanu. To je tahle, přesně. Tady budu mít hotové věci, jako takový ty, co můžu vařit. Houby, dyně. Tuk. Maso si taky nechám tady, k tomu můžu relativně zpracovávat. Placky, to je v pohodě. A šalátík. Šalátík si dáme. Potřebujeme delikatesně ty vitaminy vybombit. Tohle OK. A má to hodně karbonu. Karbohydrátu, to nepotřebujeme teďka. Tak, trošičku jsme to upravili. Vitaminy 4,7, nejvíc máme tuku. No, to jsou ty klobásy, no.
Co neděláš? Nic. Tak. A tím pádem to tady zadáme. A budu potřebovat 5, 5, 5, 5, 5. A nemáme vlastně nic, dá se říct, že jo. Takže já můžu jít od vrchu. Tohle je nějaký moderní search. Takže modern, advanced a basic. Basic bych mohl klidně udělat. Co tady mám? Basic, basic, basic. Těch chce, basiců chce 14. A vy jste mi říkali, ať jich dělám plno. 14. Zadáme. A jednoduše povolíme. Tady mi stojí vedle auto. Tak mu povolíme. Vytahuj si kámen. A je to. Když se podívám, mám tady 195 roků, mám 121 ve storage. Takže někde potřebujeme 60 kamene. To já si natěžím tamhle na vrchu. Jo. Další, co potřebujeme teda na ten výzkum, bude... To už drž. Basic a Advance. Basic máme, Advance a Modern. Modern teda bych rupnul... 5 a 5. Modern, to je z cihly. Což mi přijde asi nejjednodušší. Trocha jíla a trocha písku. 3, 4, 5, takže 75 cihel. Budu potřebovat a tady někde advance, pokročili. 5, že jsme jich říkali. Basicu. Basic research. 2, advance research, 5. Potřebuji 10. A modern 5, takže to už na to makáme. To by chybí. Nic. Dobře, takže 5 modern. 5 modern máme těhle. Ne, modern máme, modern děláme tenhle. 5. 5 potřebuji, mám jich 5 a potřebuji advance. Takže advance je tenhle. 1, 2, 3, 4, 5. Měli bychom všechno mít. Ten je úplně easy, toho máme taky 3 řitě. Takže teďka tady budu vlastně zkoumat 20 minut jenom ty základní věci a dále to bude chtět. Engineering Research Advanced Modern a Modern Metallurgy a Engineering. Takže další styly, další, počkej, co tam je teda, Engineering, Engineering Advanced Modern a Metallurgy Modern. 1, 2, 3, 4, 5, říkám to správně, Metallurgy Modern 10, jo. 10, tak 50 a 30. Dobře, nemáme jídlo. Já se tady tak naklikám a pak už si vždycky jenom na vrchu přijíždím myškou a jenom vidím, co mi chybí a to jednoduše doplním. Takže si dáme takhle, takhle, trošku toho tuku. Ať nás to nezabije. Právě, ať nás to nezabije a klobásku na vrch. Taková prasárnička, taková prasárnička. Takže to jsme říkali tebe. Dále jsme říkali Engineering, Advanced a Modern Engineering. Engineering Advanced a Modern a to chceš po Engineering Advanced 5, Modern 10. 10. Jo, už tady mám zadaných moc a Modern Advanced 5. Takže 5 těhle a 5 těhle, takže já si jdu udělat 5 vrtulníků a 5 mlýnů. Takže já si to naklikám tady. 1, 2, 3, 4, 5. A... 2, 3, 4, 5. Máš tady modul, že jo? 5. Takže na to potřebuješ kolik, co? 11 a... Havelock. 11 a uhni. 16. 27. Jo, dělám to na vedlejším stole, takže si udělám zrovna 27. Jak kdybych to netušil, že to dřevo budu potřebovat. 7,
Uděláme 28, protože zrovna z toho jednou můžu dělat víc. Dále budeme potřebovat co. A takhle já se tady budu dlouho, dlouho bavit. Fabrik. Potřebuji kolik? 17 fabrik a ještě něco. Bordy máme. Takže 17 krát fabrik. Fabrik vyrábíme dole. Myslím, že v Lumu. Blablabla, tak ne. Tak fabrik, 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 fabrik. Tohle bych mohl dělat z toho palpu. Wood pulp. Což bych mohl celulozo fiber si z toho nadělat. Ať se toho zbavíme. Ale já se říkal 17x. To jsou slepej, 17x. Tady fabrik, 17x. Tak, výborně. To by se měli tohle, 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 no a já se teďka tady budu bavit. Já se budu bavit jako prase. Budu potřebovat 30 stylů. A ne, 50, my jsme říkali 50, že? 50, takže tam tím taky můžu začít rovnou. 45 rabru, mám tady 10, takže 35, 27, 27, 35. Ponaklikávám to a jenom budu zarysovat. Tak, 27. A 35 stylů. Ještě jsme si dovezli to uhlí, jak kdybych to prostě čekal. 35 stylů, ale ty rabry budou chtět kolik? 15, 35, 50, rovnou. 50, troška uhlí. Nemáme energii. Tady nemám náhodou klobásku, nemám, takže si zajdu pro klobásku. No, ale jsem zbral na stak železa, vydám vyrábět další quick climb. No a mám teda popravdě co dělat do příště. Tak opět troška dietky, dáme, dobře, abyste neřekli, dáme si trošku té zeleninky a klobásu navrch, to je taky zelenina. Že jo, protože klobása je z čeho? Z kravíček, kravičky žerou trávu, takže je to maso je zelenina. Mám tady ještě nějaký železo? No, kamaráde, teda popravdě, ani ne. Jo, viděl jsem tam. 20 mi bude stačit. A dáme vyrábět nějaký ten quick climb. To bychom měli to, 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 tam se nám vyrábí to. No, jako mám se tady čím bavit. Mám se tu čím bavit. Storage, tady quick climb mám. Tady mám 33, tím pádem bych měl mít na tohle quick climb 11, dobře, potřebujeme ještě 11, crafting, já udělám z celých 9 kusů a je to vyřešené. Takhle, myslím si, že mám dneska zadaných úkolů až. Tak jo, hele, já to nebudu dál natahovat, mám teďka co dělat. Žralok nic. Budu se teďka trápit. Tady opět vidíte, už nám vzrůstá ten pollution neskutečným způsobem, ale věřte tomu, že to zase zmizne. Já doplním pár kamene teda do vozidla. Na ty basicy a takové věci. No a připravím tam tu místnost na vrchu zároveň, protože nic ničeho nám nebude. Tady máme nějaký, tady nám chybí ty brikety a tady nám chybí 60. Kamene. Dobrý. Tak jo, tak já vám díky za sledování, snad se líbilo. Napište, ohodnoťte, jak to vidíte a já se budu těšit u další pokračování tady z Eka, než opálíme laserama naší slabnou kometu, nebo co tady padá, nějaký meteorit. Takže jo, těším se, ahoj.